Lidi, vítáme vás na našem novém kanále, že? Na hry, která má potržítko feno, potržítko teda, tam už potržítko není, ale korunka. Ale lidi, přijmeme na kanál na Mary. A důvod... Hele, my jsme dostali vrep. Nice. A důvod, proč to máme potržítko feno, jakože má, jakože já jsem Matyáš, on je Richard, jakože má Ry, jakože Maty, jako Ary, a potržítko feno, jakože Fortnite a korunka. Lidi, aby jsme řekli na rovinu. Moc dobrý nejsme, takže neočekávejte nějaký Ty, že nejseš dobrý, jo? Ne, já osobně říkám, že moc dobrý nejsem. Ale osobně. Kdo se hlásí, může mi do komentářů napsat, kdo by proti mě šel 1v1. Víš, že první video skoro nikdo neuvidí, ale nevadí. Ale to nevadí, to bude mi dobrý. No, a lidi, tohle je uvítačka. Budeme hrát jenom Fortnite, ale uvítačku jsme přemýšleli celý den, co natočíme. A víte, co nás napadlo? Fackovana. Takže budeme takový menší vencíček. Budeme... Já budu Aleš Bejr a on bude vencíček, takže on bude pořádného lepáka, že už to bude štípat očko, bude celý červený. A few moments later. Od nejmenšího po největší. Tak jo, hraje se na 5 rán a můžeme jít na to. Jestli chcete vidět locker, tak z toho uděláme short. Z jeho lockeru. Jo. A budeme, lidi, až budeme mít V-Bucksy, nějaký prostě, tak uděláme to byl flashbang. Tak budeme mít třeba, já vypadám jak debil. Hej, teď se vypadá, hej, nemluv zprostě. Ale prosím tě, to není zprostý. No, takže lidi. To je zprostý. No, teď jsme měli menší řešení, že já jsem řekl zprostý slovo, takže náš osobní editor, to bude muset vyeditovat. No to nevadí, on je šikovnej. No, takže pak vydáme ještě short z lockeru, že ano. Pak vám ještě na nějaký short popíšeme ten PC setup. No, nějak to zvládneme. A můžeme jít asi na to. Nic jiného k tomu nemám, takže užijte si na našem kanále a náš cíl je 100 000 odběratelů. Takže já opřu tady telefon. Jak tady? A ještě se vás na něco chceme zeptat. Sparta nebo Slavia. Do komentářů pište. A lidi, ještě mě zajímá, kdo by proti mě šel 1v1. Nevím, jestli už jsem to říkala, ale asi ne. No, neříkala. Tak můžeme jít na to. Tak pojď. Tak začínáš. Ne, pojď No. Lidi, já se bojím. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne, jo, ale kámo, nesmíš do krku. Kámo, hej, ty mi to dálně napálíš. Dobrý. Yeah, boy. Škrtnul jsi! Já to ne. Lidi, Dane, náš editor, normálně zoomni to a ukáž tam, že se to neškrtnul. Tak dělej. A musíš tam mít takhle hlavu. Kámo. Dělej. Dělej. Počkej, to je poslední level. Ne, ještě teď je 4. a pak ještě 1. Takže teď je... Ne, já se bojím. Neboj, možná tě jenom rozběčí. On dostal do brejlí. Tak teď je poslední level. Vidíte, že to je dobrý. Já mám peče. Ne, hej, přestaň. Ruce Já se tě bojím. Hej lidi, on je srap. Lidi, jo, na konci videa ukážeme bicáky.
Takže pojď. Ne, já si tě budu... Ruce dolů, já jsem taky teď měl takhle úplně na tu poslední ráno. Radši sundáme brýle. No, ty spadnu já a ne brýle. Tak. Hej, ty úplně. Jak vypadá moje tvářička? Koukni se. Tak čekaj, poslední level, dělej, pojď se. Hej, to budeš mít ještě větší a z toho padneš ještě víc. No tak to nemá. Takže lidi, jdeme ukázat bicák. No já nemám, no. Lidi, a my vám musíme ukázat naše natáčecí prvky. Teď to nemáme zapojený, ale jinak máme mikrofon. Dones ho, dělej. Běžíme. Okay. Tady máme, já zatím ukážu vám kameru, jo, na kterou budeme natáčet. Takže dobrý. Takže very good. A on ještě teď Richard přines sem. Buď. Tady máme mikrofoník, jo, koukejte. No, ale ještě budeme muset dokoupit druhý. Dobrý, štípe to. Já jsem myslel, že se ti stane to, jak tomu na tom šortu, jak mu vletěl v oko tatuážík. No takže, máme, a tady ta věc se musí zapojit do telefonu a pak máte spojený ten mikrofon, tadyhle takhle zapnete. Takhle zapnete. Ty jsi takový. Počkej, já si to jdu pochladit. Ne. Takhle, co sem to dáte, jdete do telefonu, tak, dobrý, banger, tak teď mám mikrofon momentálně, ale já budu asi ten hlavní, který bude s vámi mluvit, protože Richard je takový asistent. No já nejsem asistent. Já už jsem měl, prosím vás, YouTube, já už vím, jak to s tím chodí. No lidi, kolik jsem měla odběratelů? Ne. Díky. Takže lidi, jak jsem říkal, cíl. Jak jsem říkal, cíl 100 000 odběratelů. Jo? Ale já úplně, Hej, počkej, ale to je červené. Pití! Ne, já jsem to říkala, že si nalejete. Nebudete prostě pít tyhle svět. Ale kdy to máme vypít? Lidi, pardon, technické problémy, museli jsme si jít napít. Takže chvilku to trvalo. Takže lidi, já si vám jdu ukázat teda bicáky. Počkej, zatím přepneme semka mikrofon, tady. Ty to musíš napojit na to. Jak to tam mám, prosím. Už mluvíme přes mikrák. No nic. Už tak dost úplně blbě, jo. Nevadí. Takže lidi. Snad si neslíknu i triko, to by fakt bylo jakože fakt náhodněna. Jo, hodnotíte z 10 moje tričko. Je hezký, co? Takže, chcete vidět moje bicáky? Lidi, tak uděláme zatím takhle pózu. Já jsem musel si dát asi tričko. No, takhle máme zatím normální pózu. No, tadyhle tricák moc vidět nejde, ale je tam. A normální bicáky, lidi. Tohle, že není velký, jo. No, menší bicák to bude. A ono dostal facku. No, takže lidi, ještě jsme chtěli říct, že videa budou trvat tak 15 až 20 minut. No, a budeme natáčet jenom fonko a nebudeme tam vidět. Teď jsme se odhalili, protože prostě nebudeme nějaký malinký kidíci, který se nebudou odhalovat a budou se tam zakrývat emojima obličej. Takže budeme jako něco podobného komit. Budeme prostě natáčet fonka a mluvit, ale nebudeme vidět. Takže tak. Chceš ještě něco dodat? No. Až na to, že jsme úplně rozbil moji pusinku. Nevadí.
Lidi, padl na mikrofon. No lidi, video trvá už 10 minut, takže přímo na 10 minutách to vypneme. Takže můžete mi napsat do komentářů, jak se máte a tedy. A my ještě budeme jednu hru ve fonku. A ještě natočíme ten short. O čem, že jsme chtěli short? O lokru. Tak my to jdeme hned natočit o lokru. Tak jo lidi, mějte se krásně, my se s vámi jdeme vyloučit. Tak čau. Čau.